Sčítání a odčítání dvojciferných čísel, strana 42, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si slovní úlohu. Víla jasněnka, víla jásalka a víla lenivka vily, věnce a soutěžily. Která z nich uvíje nejvíce. Víme, že po soutěži víla jásalka nejásala, protože nezvítězila a víla lenivka byla opět nejhorší. To je zajímavá slovní úloha, ani jedno číslo. No, pustíme se do slovní úlohy A. Kolik věnců každá z výl uvila? No, jak to mám zjištit, když tady není žádný číslo? Jo, aha, vybírat můžete pouze z možností 18, 67, 94. Tak to já musím asi nejdříve utvořit nějaké pořadí. Tak jak se do toho pustíme? Tak, já si asi nejdříve ty výly vypíšu. Takže výla jasněnka. Jas. Jasněnka. Jasněnka, potom tam byla víla. Jásalka. Jásalka. A už bych měl jasalku. Jásalka a víla lenivka. Mhm. Mm lenivka. Lenivka. Tak, jak to tady bylo? Víme, že po soutěži víla jásalka nejásala, protože nezvítězila. Takže jásalka nezvítězila nebyla první, ale mohla být druhá nebo třetí. Víla lenivka byla opět nejhorší. Aha, takže Lenivka byla nejhorší, takže to byla třetí, takže Jásalka třetí už být nemohla, ta byla druhá, takže nejvíce pracovitá byla Jasněnka. A teďka tam doplníme ta čísla. Čili Jasněnka byla první, vybereme nejvyšší číslo 94. Takže Jasněnka uvila 94 věnců. 67 je druhé číslo. Tak to je jásalčina, no a Lenívka 18. Tak, podíváme se na to, jestli to tak je řešení. 94 Jasněnka, Jásalka 67, 18 věnců, Lenívka. Výborně, tak to máme první úlohu a, a ještě bychom si to tady mohli takhle pěkně potrhnout, protože to je vlastně takový zápis. Trošku jinak udělaný. Za B. Co to tady je? Okolik věnců uvila jasněnka více než lenivka? Jasněnka více než lenivka. Takže já mám porovnat 94 z 18. Takže je to úloha B. 94 minus 18. No a to je docela těžký příklad. Tak, teď my umíme odčítat i písemně. Takže dáme pod sebe 94 minus 18. Opět si vyndám pravítko, příklad si potrhnu. Je to odčítání, takže ze spoda nahoru od jednotek. 8 a kolik je 4 nejde, takže si půjčím desítku. 8 a kolik je 14, 6, pěkně do sloupečku, jedničku, čili desítku, vrátím k desítkám. 1 plus 1 rovná se 2. A kolik je 9 a 7? Takže 76 je výsledek. Napíšeme odpověď. Výla Jasněnka uvila o 76 věnců více než Lenivka. Zkontrolujeme více než lenívka. Výborně, výborně. Pokračujeme dál. Okolik věnců zaostala jásalka za jasněnkou? Tak já si vám na to jinou. Jásalka za jasněnkou, čili okolik zaostala. To je okolik méně. Okolik méně. Takže C. 94 porovnávám se 67. 94 minus 67 a já to vypočítám opět pod sebe. 94 minus 67 potrháváme podle pravítka. No a počítáme od jednotek ze spoda nahoru. Tak a je to 7, a kolik je 4? To nejde. 7 a kolik je 14, když jsem si počil desítku? A 7. Vracím jednotku. 1 plus 6 rovná se 7. A kolik je 9 a 2? Takže 94 minus 67 rovná se 27 okolik věnců zaostala jásalka za jasněnkou, takže jásalka za jasněnkou zaostala o 27 věnců, čili o to méně uvila. Zaostala o 27 věnců, výborně, tak. Vytvořte další úlohy. Můžete jednotlivé výly porovnávat a nebo také se podívejte, jestli jste náhodou třeba ve družině nedělali nějaké výrobky, spočítejte je, utvořte nějaké pořadí a můžete mezi sebou porovnávat, kdo byl jak úspěšný.